Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás dneska u odpovídání na vaše dotazy, které jste psali na komunitní stránku pod moji krásnou fotečku Kríglíku s logem Chelsea a pivečka z Buchlovského HB Festu. Foto pouze ilustrační, v době, kdy jsem to tam dával, jsem byl v práci, jo. Vyrojilo se tady strašně moc dotazů, v době, kdy to natáčím, jich tady přes 500, takže určitě chápete, že se na všechny dostane a já se tentokrát nebudu brát jakoby vyloženě otázku po otázce, ale pokusil jsem se to udělat nějak tak, že jsem vybral ty, o které se opakují a na které jsem ještě neodpovídal. Začneme tou, kterou budu rozebírat celkem dlouho a která se tam objevila úplně nejvíc a je tady dokonce jako to otázka, teď to má 88 lajků tam od toho Elicraft SVK. Co si myslíš o Prážovi, keď teda začal robit tyto hovadiny? No, nevím jestli začal teď, protože Práža většinu věcí, které já jsem mu vytýkal, dělá v podstatě pořád. Jenom k tomu přidal ještě taková, jak to říct, fakt divná videa, která na YouTube podle mého názoru absolutně nepatří. A ještě vymyslel pár projektíků, na kterých by si chtěl namastit kapsu. A nebojte se, já to rozeberu, ale fakt to neberte tak, že já bych nepřál nikomu, ať si vydělá peníze. Ať si vydělá, ale nějakým rozumným způsobem. Začal bych asi takhle. Já jsem se s Prážou na začátku úplně prapůvodně, když jsem začínal tento kanál, když jsem měl asi 1000 odběratelů, jsme si začali psát. On sdílel moje videa, já jsem sdílel jeho YouTube kanál, bylo to v pohodě, psali jsme si bez problémů. Jeho názory se mi celkem líbily, jeho streamy byly docela fajn. Časem Práža začal rozjíždět víc a víc svůj projekt Fotbal netradičně. Tam jsem, jako ne, že bych to sledoval každé video, ale tak občas jsem na to mrkl, přišlo mi to docela fajn. A pak nějak postupně se mnou začal bavit o tom, že by si chtěl založit svůj druhý kanál. A k tomu využil to, že já jsem byl v Praze a natáčeli jsme s ním, s Johnem a s Patinem a taky Pištičem jsme natáčeli challenge, která mu tak trochu pomohla na začátek jeho kanálu. Což si myslím, že bylo absolutně OK, do té doby jsem s ním neměl sebemenší problém. Jenomže od toho videa, té challenge, začaly přicházet videa, se kterými já jsem nebyl spokojený a hned na začátku jsem se ozval, že prostě nesmysl, aby kradl něčí tvorbu v rámci Fifi, aby prostě stahoval videa z Fifi a potom jenom namluvil česky, krom toho, že je to samozřejmě proti pravidlům YouTube asi jako další hromada věcí, které nejspíš nevědomky dělám já, tak pro mě absolutně je to nemorální věc, jako ty vole, ukrást něčí práci a pak ji vydávat za svoji s tím, že ani neřeknete, že jste to někomu stáhli a použili něčí video, ne, prostě to se nedělá. Ale abych nekřivdil, byly tam i videa, které byly fajn. Jenomže Práža tak nějak zapomněl na to, že když měl 3000 odběratelů, že byli všichni happy s těma videama, jenomže když jich má 15 000, tak prostě už přichází ta kritika, když nic nezlepšuje. Ve videu neustále černý pruh a reklama na jeho knížku, která je podle mě absolutně bezpředmětná a nic mu nevydělá. Neustálý odkaz na Instagram, který, jo, sice tam má 12 000 followerů, ale nemá takový dosah jako můj Instagram z 5 000, když jsem se díval, teda minimálně na fotkách. Takže zase mu to až tak nepomáhá, jak by se mohlo zdát. K tomu samozřejmě ty videa nepřestal stahovat, teda teď už bych řekl, že ne, protože už jsem viděl, že v jeho videích byly záběry aspoň s českým, jako s českými nápisy u těch tlačítek, takže už zřejmě alespoň nestahuje ty videa, natáčí si je sám. Ale dělal to dlouhou dobu po tom, co slíbil, že to dělat nebude. Krom toho samozřejmě vydával videa, které obsahově a kvalitativně vůbec nemají nic společného s tím, jak on se prezentuje na YouTube. Mně přijde, že prostě se chová jako hvězdička, že on je tady prostě pro vás, ale vy byste měli být vděční, že on tady vůbec je, že vůbec něco točí. Nevšiml jsem si, že by odpovídal na nějakou kritiku nějak rozumně, že by alespoň prostě přiznal ty svoje chyby. Prostě většina komentářů, na které odpovídá, jsou jenom pozitivní. A to je podle mě taky moc špatně. Pokud si projdete moje videa, tak většinou reaguju právě spíš na ty negativní komentáře. Krom toho, že některé vymazal, co si dobře pamatuju, myslím, že to bylo nějaké z jeho prvních FIFA videí, tak tam byla spousta negativních komentářů, většina z nich je smazaná. Práža natahuje crossbar challenge. Crossbar fucking challenge, kterou každý viděl už v roce 2012, má na jeho kanále 13 skurvených minut. Kdo to kurva mohl sledovat? Obzvlášť, když to ani není nějak zajímavě nastříhané, nebo prostě není tam ta kvalita, která by vlastně jako odpovídala té délce a to je podle mě jakoby chyba. Protože natáhnout si kecání o FIFA a natáhnout si prostě crossbar challenge na 13 minut je kurevský rozdíl. A to platilo u všech jeho challengech, byly úplně zbytečně dlouhé a věřím tomu, že právě proto u nich byl jakoby nějaký ten negativní ohlas, kromě toho pozitivního. Kdyby to sestříhal tak, aby odpovídal ten obsah a ta kvalita toho střihu těm 10 minutám, tak nikdo neřekne ani popel. Vážně, Práže nikoho nesere, že si chceš vydělat z YouTube nějaký peníze. Lidi sere, že ta kvalita toho videa a ta délka je prostě neúměrná. Pak přišel jeho ultimátní fail, o kterém všichni víme. A to jeho strip challenge, což je absolutní píčovina. Je to největší sračka, co mohl natočit. Já už jsem to věděl dřív, že to chce točit.
Já jsem mu říkal, že to nedělá, řekl jsem mu to, že bych to nedělal už jenom kvůli pravidlům YouTube, protože tohle, ať chce nebo nechce, je sexuální content. Protože ano, plavky jsou v pořádku, ale není v pořádku, když se do těch plavek splékají proto, aby to mělo views. V pořádku je, když v tom videu ti lidi vystupují jakoby automaticky v těch plavkách a neřešej to. To je podle mě v pořádku. Ne to, aby se do nich svlékali, protože ty kopeš na bránu. Tahle challenge prostě nemá vůbec jako důvod existovat. To je prostě úplně jedno, kdyby to byla soutěž o to, kdo vysere delší hovno a jeho holka se vysleče, tak je to úplně stejné jako ta fotbalová challenge. Je to úplně jedno, co tam dělají. Ten důvod, proč ty lidi sledují, není to, co tam dělají ti kluci, ale to, že tam ty holky svlékají. To je prostě jediný důvod, proč by to někdo měl sledovat. Nemá to žádný jiný obsah prostě, chápete? Ale tohle všechno je ještě v pohodě. Mě co daleko víc sere je, že prostě očividně lže a dělá ze svých fanoušků idioty. Jeho další video, ten fotbal poslepů, což by mohlo být docela fajn video, které by mělo propagovat dobrou věc, on uvede tím, že musel vydat strip challenge, aby tohle video mělo views. Určitě. Naprosto evidentně to video se stříhal narychlo v noci, měl ho dlouho natočené dopředu, protože zjistil, že dostal bídu kvůli tomu předchozímu videu, je mně to úplně jasné. A pokud si to měl v plánu takhle udělat, tak radši příště plánuj trochu líp. Další věc je, že v komentářích pod tím videem jsem našel, že tvrdil, že jeho video strip challenge není zpeněžené, že z něj nemá ani korunu. Nevím, jestli ten kluk takový pokrytec, že sám používá všude adblock a nevidí ty žluté čárky, anebo jestli si fakt myslí, že jsme úplně kreténi. Ale když si to video pustíte, tak tam jsou normálně žluté čárečky na časové ose, což neznamená nic jiného než vložené reklamy, které tam vložil on. Jako, to i idiotově je jasné, že lžeš, prážo. Prosím tě, když už chceš lhát, tak aspoň tak, aby se to nedalo odhalit během jednoho kliknutí. A další věc je, že tohle už dělal několikrát. Slíbil, že už nebude stavovat videa, dělal to dál, akorát už jsem to nikde potom nevypichoval, protože ty jeho černé pruhy, o kterých jsem mluvil, nesloužily jenom k reklamě, ale i k tomu, aby zakryli vodoznaky lidí, o kterých si stahoval ty videa, akorát nebyl kolikrát moc důsledný a bylo to tam vidět. Ještě se vrátím k jednomu starému videu, které na tom kanálu už překvapivě není, protože je plné slibů, které nikdy nesplní. Bylo totiž například slíbeno video se mnou a video se Show Off. Jenomže bylo slíbeno v době, kdy Práže ani nevěděl, jestli sem vůbec přijede, kdy sem přijede. Zavolal mě i Davidovi v den, kdy jsem mohl teprve přijet a neměl domluvené absolutně nic, ale přesto o tom natočil video a všem řekl, že takové video bude. K tomu tam slíbil challenge s Pimps a Emeriksonem, kterou teda prý natáčel, ale máme konec srpna a ani jedna není venku, takže buď je to úplně kvalitativně otřesné a snaží se to dohnat u někoho editem, anebo je to taková sáčka, že se to nedá vydat, nebo nevím, proč by to jinak nevydal, protože konečně aspoň mohl nějakým způsobem pobustit ten kanál od 150 tisícového kanálu. Další věc jeho dva pokusy o vydělání peněz, které snad ten kluk nemůže ani myslet vážně. Zpoplatnění streamu, které teda zrušil okamžitě, protože zjistil, že dostal bídu. Bez tak on sám si ani neuvědomuje, že jakoby to je blbost, že vymyslel krávovinu, za kterou mu nikdo nezaplatí, protože nemá kvalitu a není ani prostě, on není osobnost, za kterou byste vy měli platit, teď má proboha 15 000 odběratelů o vlastní pár facebookových stránek. Teď je tady x o youtuberů, kteří umí hrát profesionálně nějakou hru a za jejich streamy neplatíme. Je tady x fotbalistů, kteří sami třeba streamují a taky za jejich content neplatí. Proč bys měl platit za stream Lukáše Práži, na kterém nemlich uvidíš jenom to, co on si myslel o zápase, prostě. Chápete, kdyby to byl stream celého zápasu se studiem, tak OK, tak za to klidně zaplatím, když to bude jako v dobré kvalitě a pojede to na netu, ale za tohle. A jeho společné sledování fotbalu je už úplně extrém. Pozvat si lidi do svého vlastního bytu, já bych to asi neudělal, ale dobře, když chceš, ale chtít za to 3 kila, za to, že tady, jak já na tomhle notebooku si pouštím každý víkend zápasy někde na Ace streamu, tak ty bys udělal to samé, což se vsadím, že nemáš ani zaplacené žádné outučko, digi, nic určitě. Pustil by to někde, buď na monitor, nebo možná na projektor, to by bylo top, jakože už tady máte tu kvalitu, to musíte přece zaplatit. A pak byste si s ním povídali ten den o fotbale a z těch 3 kil, které zaplatíte, on by vám dokonce byl ochotný koupit jídlo, které, pokud si já dobře pamatuju, byli jsme nedávno u kamaráda, měli jsme 30 kubečku piva, měli jsme grilování, vyšlo nás tam 250 Kč na osobu, bylo nás 5, být nás víc, tak je to levnější, protože se to rozpočítá na víc lidí. Takže takhle ho to vyjde, tak na kilo na osobu. Takže 2 kila do kapsičky, 30 lidí za den, 6 tisíc příjem za to, že děláte úplné hovno a sledujete fotbal, na který byste se sami dívali. Myslíš to vážně? Doufám, že to aspoň svedeš na mentalitu lidí v České republice nebo na něco takového, že tě prostě jenom nechtějí nechat vidět a všichni jsou svině a v zahraničí by tě všichni nechali. Nechali, akorát by to muselo mít tu kvalitu. Ty prostě si neuvědomuješ, že když máš stejnou kvalitu, jako když tě sledovalo 100 lidí a máš 15 tisíc odběratelů, takže to prostě nefunguje.
o to tady celou dobu jde. Tohle je takové shrnutí, co si myslím já o prážových videích, takže pokud tady tohle zabralo asi polovinu videa, tak se vůbec nedivím, ale byla to tady otázka, která se tu opakovala asi 20krát. O prážovi už se nějak bavit nebudu. Mně ten kluk jenom dokázal, že jsem rád, že jsem s ním už nic nenatáčel a nemám v plánu, pokud bude pořád tvořit tímto stylem, s ním něco v budoucnu točit. Jeho projekt Fotbal netradičně ještě pořád nějakým způsobem má informační hodnotu, i když i ten podle mě šel svým způsobem dolů po té době, co se Práž začal věnovat svému kanálu, protože tam podle mě přibral lidi, kteří absolutně kvalitativně neodpovídají alespoň tomu jejich standardu, který tam původně byl. Teď už pojďme na nějaké normální otázky. Spousta lidí se mě tady ptá, jakou mám práci, co dělám vlastně mimo YouTube. Já nepracuju vyloženě tak, že bych byl někde zaměstnaný, já pouze brigádničím teď přes léto a přes rok vlastně taky, akorát, že to jenom jsem chodil v pátky, protože jinak jsem byl ve škole. A pracuju v jedné firmě, která vlastně prodává elektroniku a hlavně náplně do tiskáren, tedy tonery a inkousty. A moje práce spočívá vlastně v tom, že ty staré odpadky z těch tonerů, inkoustů a podobné tyhle věci třídím, nebo chystám na nějaké renovace, vyhazuju, prostě podobně, tady tohle dělám. A docela mě to baví, protože v práci můžu mít na uších sluchátka, v klidu si dělat svoje. Mě to docela baví, mě to docela vyhovuje tahle práce navíc. Tahle činnost mě ale samozřejmě baví daleko víc. Spousta lidí se tady taky ptá na natáčení Fify s jinými youtubery, jinými tvůrci, hlavně na Goodu, a se mě ptáte. Nemůžu vám nějak potvrdit, že budeme něco natáčet. Problém je taky v tom, že třeba hra po netu by byla jednoduchá, ale já mám Xbox, většina lidí má PlayStation, Goodu PCčko a prostě spolu nemůžeme momentálně hrát. Možná se blízká na to, že bych přešel na PlayStation, pokud se jedna věc podaří pořešit, ale to vám taky nemůžu slíbit, tak potom by třeba to hraní bylo jednodušší. Oholíš si hlavu za 100k odběratelů, budeš potom vypadat jako Agraelus. Ne, budu potom vypadat jako kokot. A ne, neoholím si hlavu za 100 000 odběratelů, proč bych to dělal? Tohle jsou přesně takové ty youtuberské cíle, jako oholím si hlavu, obarvím si vlasy, jako ne, že bych to neudělal třeba někdy, možná při nějaké fakt zajímavé pičovince, nějaké challenge, sázce nebo prostě něco, tak možná jo. Ale jako hranici za dosažení odběratelů, proč bych si měl barvit nebo stříhat hlavu? Podle mě už třeba daleko větší smysl mělo, když někdo by chtěl udělat si třeba tetování, jo, za nějakou hranici odběratelů, protože ten člověk něčeho dosáhl a spousta lidí tetování bere jako nějakou upomínku na něco a zaznamenat si takhle na své tělo takový krásný milník. Možná není špatné, ale já osobně třeba tetování zatím vůbec určitě nechci. Nikdy jsem potom ani nějak netoužil, nikdy se mi to neže nelíbilo, ale prostě nevím, jestli bych něco takového chtěl na vlastní kůži, tak asi. Spousta lidí se mě tady ptá na otázku, která už byla zodpovězená, ale zodpovím ji dneska, jestli hraju nějak v realitě fotbal. Už dávno ne, poslední sezonu, kterou jsem já hrál, tak byla sezona 2014-15, nebo hrál, chytal jsem tady za Buchlovice za Dorost a to byla poslední sezona. Poslední fotbal, který jsem hrál na velkém hřišti, tak byl teďka jeden tady v uvozovkách sranda mač, který jsme tady sehráli, vyhráli jsme 4-3, tak to jsem odchytal jeden zápas 90-minutový, ale jinak fakt nehrávám, fakt ne. A taky si myslím, že to jde na mě vidět, a taky to nějak zvlášť rád neumím ten fotbal. Spousta lidí se mě tady taky ptá, že mají Xbox, chtěli by si se mnou zahrát. Lidi, já myslím, že si se mnou fakt nezahrajete. Já na tom Xboxu jsem minimálně. Poslední dobou už nehraju vůbec a když už si chci zahrát, tak si většinou zapnu Xbox 360 a zahraju si nějakou starší klasiku, anebo tady na Xbox One Crash Bandicoota. Možná v 19 třeba budu aktivnější a budu mít i chuť hrát s vámi, ale teď momentálně, dokud ta 19 není, tak určitě ne. A jak vyjde 19, tak zase budu mít tolik úkolů, co natočit. Jak víte z traileru a jednoho z mých videí, tak vlastně Journey se teďka dělí na 3 různé příběhy, takže to bude spousta natáčení, budeme rozjíždět Ultimate Team, budeme třeba dělat ještě nějakou jinou sérku, takže bude to strašně moc a já většinou fakt se snažím využívat svůj čas hraní spíš jenom k tomu natáčení. Já málo kdy hraju teď poslední dobou jenom prostě pro zábavu. Fakt většinou, když hraju nějakou hru, tak ji natáčím. Jestli mám v plánu streamovat. Streamy už jsem plánoval dlouhou dobu plánuju i nový počítač, ale pořád to ještě není ani vlastně v řešení a prostě nevím, nedostanu se k tomu tak, jak bych chtěl vždycky a nechci právě proto tady kolikrát spoustu věcí slibovat. A doufám, že by se to snad mohlo do toho konce září podařit, ale internet se asi nepovede. Náš internet není sice zas až tak hrozný, ale je dost nestabilní, upload a další věci tady prostě nejsou ideální. A bojím se toho, že streamovat v kvalitě jako 480p nebo i ta 720 je už trošku málo na dnešní dobu, takže dokud nebudu mít lepší internet, tak určitě ne, ale pak časem klidně. Od té doby, co vlastně vyšel merch, tady tyhle kšiltovky,
tak se mě spousta lidí ptá, jestli bude nějaký jiný merch, protože spousta lidí psalo, že se jim tak šeltovka sice líbí, ale prostě flexy nenosí, nebo prostě nenosí snapbacky a nemají rády prostě šeltovky s rovným šiltem, což naprosto chápu, spousta lidí prostě tohle to nemusí. Momentálně není nic jakoby úplně konkrétně naplánováno, řešili jsme dresy, které by se teda dělali, nebo zatím, jak my jsme se o tom bavili, tak by se dělali vlastně tak, že byste si na ně už přímo vybírali při nákupu jméno a číslo. Byl by to dres s nějakým logem, s nějakým motivem a vzadu by bylo vaše jméno a číslo a dole nápis Top Team nebo něco takového. Vlastně moje idea byla taková, že byste se tím pádem stali členy toho Top Teamu, že by každý mohl mít svoje jméno, číslo na zádech a měli bychom vlastně svůj vlastní Top Team, který někde bude pobíhat po světě. Ale jak říkám, není to nějak konkrétně vyřešené, zatím to nemůžu nějak potvrdit, pouze jsou nějaké drobnější návrhy, ale není ani rámcově, prostě nevím totálně, jestli vůbec se ta věc uskuteční. Docela zajímavý dotaz, který se tu objevil hodněkrát, je, že kdybych já byl v pozici profesionálního fotbalisty, jestli bych si na konec kariéry šel vydělat penízky do Číny nebo do Ameriky, když bych chtěl. Já osobně bych šel určitě do Ameriky, to ze dvou základních důvodů. Nemyslím si, že Čína je ideální místo na žití, i když máte peníze. Což možná není ani Amerika, ale řekl bych, že je to rozhodně lepší místo. A druhá věc je, že pořád věřím tomu, že MLS bude mít větší kvalitu než čínská liga. Možná to tak není. Čínskou ligu jsem v životě neviděl, MLS jsem viděl asi 5 zápasů za celý život, ale věřím tomu, že v Americe to bude asi o něco lepší. Navíc je tam spousta dalších skvělých legend. Takže tam bych se možná na fotbal i šel podívat, jako kdyby byl v Americe. Často se tady taky ptáte na to, jestli bude nějaká další challenge ze hřiště. Já challenge ze hřiště nechci moc natáčet už jenom z toho důvodu, že ten fotbal prostě moc hrát neumím a téměř cokoliv je prostě odsouzeno k tomu, že já v tom budu špatnej. Navíc si myslím, že challenge ze hřiště nejsou něco, na čem by se dal úplně postavit content, protože vemte si, ono jich je sice relativně dost, takhle když se nad tím zamyslíte, že zkuste to natáčet rok, prostě nemáte šanci jako uchovat tolik nápadů, abyste dokázali pořád produkovat stejně zajímavé challenge. A já si myslím, že challenge by měla být na tomhle kanále maximálně jednou, dvakrát do roka, jako něco navíc. Proto to taky má tolik zhlédnutí, protože je to něco navíc, protože je to výjimečné. Právě proto třeba Sideman challenge mají podle mě tolik zhlédnutí, protože to točí kluci jednou za celkem dlouhý čas. A přestože to je Sideman crossbar challenge, která je, jak říkám, crossbar challenge 100 let za opicema, to točil úplně každý. Odbočím, crossbar challenge, kterou dělá Fortuna Liga, je strašně super. Ten formát se mi líbí, tím to ozvláštnili, je tam tabulka, počítají se různě body, je to nějakým způsobem vymyšlené. Tohle je crossbar challenge, která má něco do sebe navíc. Ale jinak, jak říkám, je to prostě nezajímavý, nudný challenge, který každý už milionkrát viděl a stejně to od Sideman bude mít miliony zhlédnutí, pokud to natočí znova. A to proto, že to natočí jednou za čas. A podle mě i tohle je ten nejlepší způsob, jak by se challenge měli dělat. Jednou za hodně dlouhý čas. Zajímavá otázka, budeš pouštět častěji ve videích Bauman a Balkan Remix? Což souvisí s tím, že spousta lidí mi píše, že dělám videa hodně jako Gudu. A jo, na jednu stranu věřím, že jsem se Guduem lehce inspiroval, a na druhou stranu musím říct, že si nemyslím, že bych dělal videa stejně jako on, jenom protože používám stejnou hudbu. Gudu, když si pustíte jeho videa, z velké části dřív používal hodně písniček, které se používaly právě u Sideman. Akorát, že vy neznáte zahraniční kanály kolikrát, takže prostě nevíte, že to používá někdo jiný. Já to používám proto, že ta hudba se mi líbí a hodí se mi do těch momentů. Říkám, neznám lepší song jako Balkan Remix, který by vyjádřil takový ten zmar, takové ty faily, takové to, že se něco prostě posralo. Ale nemyslím si, že bych vyloženě chtěl působit jako Gudu, jako to. Neříkám, že jsem třeba neřekl někdy nějakou hlášku, kterou použil on nebo něco, ale rozhodně to není tak, že bych chtěl videa dělat tím stylem jako on, protože podle mě on má svůj styl, já mám svůj styl, oba působíme na YouTube úplně jinak a neměli bychom dělat videa stejně, protože by to pak nefungovalo. Spousta lidí se mě tady taky ptá, jak jsem se vlastně dostal k YouTube, proč vlastně natáčím na YouTube. Možná by si to zasloužilo samostatné video a už jsem o tom i přemýšlel, že ho natočím, ale dostal jsem se k němu vlastně tak, že jsem dřív hrával na Xboxu 360 a hrával jsem tam s jedním týpkem, který se jmenoval Viktor, říkali jsme mu Vicky. Natáčel taky potom na YouTube jako jenom další Let's Player, možná někteří z vás pamatujete. A díky němu mě napadlo, že bych mohl zkusit taky něco natočit. Tak jsem sedl ke kompu a natáčel jsem tehdy, když mi bylo 13, nějakého Wolfensteina, nějaké Call of Duty. I tohle bylo všechno na tenhle kanál, jo. Ty videa byly tady, už tady nejsou, jsou smazané, protože byly otřesné. Bylo tady pár videí, které měly views, byly tu videa Piráti z Karibiku Let's Play, které měly kolem 20 000 zhlédnutí každá ta epizoda. Bylo tady Cooking Academy, které mělo fucking skoro 100
tisíc zhlédnutí. Prostě ty videa byly špatná, protože jsem je tvořil jako děcko, bylo mi prostě, já nevím, kolik by bylo 14, třeba 15 maximálně. Potom jsem začal tvořit už trošku lepší videa, nějaké ty skeče, takové ty typické videa, které možná někteří z vás pamatují z tohoto kanálu, který měl svého času nějakých 1000 odběratelů. A pak jsem na rok úplně přestal točit a pak jsem měl v plánu rozběhnout kanál The Top, který měl být top 10 kanál, který bude dělat úplně cokoliv. Mělo to být takové WatchMojo, jo? WatchMojo je kanál, který dělá prostě top 10, ale bez vyhraněného stylu, dělá úplně top 10 cokoliv. A to jsem chtěl dělat já, měl tu být sport, měl tu být film, měl tu být prostě gaming, mělo tu být všechno dohromady. Ale potom nějak se to zvrhlo v to, že vlastně vyšel Vyšehrad a já jsem udělal nějaký sestřih z Vyšehradu. A bylo to strašně prostě populární, že to bylo celkem slušně sestříhané asi na ty poměry, že spousta lidí to jenom reuploadovala, já jsem fakt z těch 3 epizod vybral 10 minut nějakých jako zábavných scének, sestříhal jsem je dohromady, udělal jsem ještě navíc jakoby videoklip amatérský jakože ke znělce. A to mi nabralo na začátku tu sledovanost, za obě dvě videa jsem potom dostal strike, ale nezrušili mi kanál, protože jsem měl jenom 2 strikey, ale potom časem jsem udělal chybičku a na starém kanále mi zrušili zpeněžení a tak jsem tady na tomhle a už je tu skoro 75 000 lidí. Tohle bylo hodně ve zkratce, já jsem toho na YouTube dělal daleko víc, byl jsem i součástí několika jiných kanálů, ale o tom až někdy třeba v samostatném videu. Co říkáš na derby Slovácko-Zlín, o tom se ani nechci vyjadřovat. Hrůza. Na to se nedalo dívat. Pokud jste fanoušci Zlína, tak jste si ten zápas museli užít. Nemůžeme přece pořád vyhrávat. I tak pro Slovácko, kdo by čekal, že bude mít po 6 kolech 9 bodů. Já ne. I s tím losem, jo, nevěřil jsem tomu. Ale zrovna z tohohle zápasu jsem body bohužel čekal, no. Já myslím, že to už by pro tohle video stačilo, mám už tady záznam přes půl hodiny, takže když to sestříhám, tak budeme mít asi zase 20-minutový ask. Na začátku jsme samozřejmě zabili nejvíc času tím, že jsem mluvil o tom Prážovi, ale já jsem se o tom chtěl vyjádřit i dřív, ale nakonec jsem se rozhodl to video netočit.